Jak se mi nebude dařit, tak si připomenout. Opatrně to pij, ale opatrně zase prohrál, aby dostal nějaký šok nebo tak něco. No, a teďka toto je tvoje skvělá disciplína. Tady to máš závodit a ne tady vymyslet ohyby. Na to máš talent, tam to uplatní. Skvěle. Reklama na olympiádu. Disco bolos. Tak to je, já myslím, že to je dneska tvůj den, Mark. Ty vlasy Harapes by ti zaviděl, ty tam ještě. Hlavní jádra. Kdyby tě viděli ti magoři z té československé superstar, tak by padli na zadek. Já myslím, že Hejmar, já myslím, že Hejmar, ten mě třeba úplně se psul. No, ten by za tebou chtěl být zezadu. Ale co se týče Palo Habera jako. Ten by z tebe udělal. Myslím, že i Genia Genzer by opět uživil únu. Potřeba to tady jako vůdce. Neboj se toho, neboj se toho. Natáhni nohu, normálně natáhni nohu. Kurva, víš, tady si bude tam kurva nohu. Natáhni nohu. Já jsem mám natáhnu, no, to si budeš obávat boku. Samozřejmě, neboj se. Ne, tu druhou, vole. Tak, počkej. Je vysoko, ale ještě no právě, vole, musím ještě. Tak, ty vole. Jak to uděláš teďka? Já bych viděl, co tam je. A pojď. A není. Já mám moji nohu na tvojí noze, ty vole. Protože už teď. Nová technika. Ne. Přišlo z východní učení. Teď mi tady navlužíš. Musí pomalit bota, víš? Co děláš ty, vole? Počkej, no dobré. Hej, ale Maro, ty máš teda pěkně špinavé ty ponožky, ale. Tady zase. Brat je na ruby, jak to tak není. Tak pojď. Mám muničku je povolená? Tak, pěkně, pomotám. Dobrý, na patičku. Já už nemůžu, patička to je dovnitř, bo to je ten hygienické. Já ti na patička, že není hygienické. Počkej. No, dobře ti tak, vole. Ještě mě bolí přísla, vole. Nebolí mě. No, dobře ti tak, vole. Víš to? Kurňu, šup. Dej to zvá teďka. Bota. Zdení. Zahož mi botu, Zdení. Ne. Oni se změnají čurinu, chápeš to? Ne. Ale až teďka poslední asi tak 2 minuty, jinak jsme vůbec... Ne. To vážně. Jasný. Jo? Chápete to někdo, ale ne. Pěkně ještě. No jasný. Já ti něco lichotí, ale ještě. Marku, ty bílá vráno. Počkej, bro. Tím vypadám dobře, nebo co? Ne. To mi dělá obzvlášť dobře. Ty můj fetiš. Chcete mě? Maličký, droboučký, sameček. A mám robu bez tepelíka. Tak je přítomný, ne? A jsem připomněl. Teplý jak se Sice mu odstavili otázek, ale... Nestej za to. Kupírovaný, Mára, to říkám, v každém z nás je kousek ďábla, v někom víc, v někom míň. Je to tak? Ale já mám fousy, chápeš to? A jsem tam někdy uteču. A koušu. Jo. No, když už krávu. Máme nějaké... Mám doma Ježíka. Hodně mi to něco připomíná. Marku, dělá to tobě taky dobře? On stojí a sedí a nic nedělá. Chápeš to? Zatím pryč stojí. Jako rozumíš, ale tak. To jsou mladí lidi, jako Já právě to nechápou, jako. Prdel nechci dělat. Ještě 9 minut, hoši, jo? Pak klekne. Jak je to brzdí? Láska, to Právě se dívám na ty dva. nezlomíš žení, jak neporučíš lásce. Rozumíš. Ještě chvíli a uvidíš. Takže černý s bílým se nemůže. Křížek jsme našli. Ale od té doby se modlí, jo. Možná, že jsem mu zapadl v žaludku a to Vidí křížek, tak se konec vždycky. Vždycky jak jde kolem kosta, tak... Hledáš jenom Matilda exhumuje, tak ji budeme to exhumovat a pak ji
Pak jdu to. My dva proti ním, jako rozumíš, jo? To je... Jo, my dva. To ne, našel mě. Asi to skončilo v játrech. To by Já asi nemusím, panička já nedovolila, protože to Ale není. držíme. Ne, horko, A jdeme, držím no, tě, tak držím tě jo, a pojďme, už pojďme. končím a už Do ryby. Proti všem, ano, proti všem vlastně. No tak Tě si poručil. Jeden za všechno, všichni za jednou. ty jej zaplatil, jo. Ty Už, vole. a já jsem Ty pak máš zaplatil. charakter, ale... Ty jej tam zaplatil. A i dokonce mě Maro si zaplatil. To úplně v klidu. Jo. Ale tašku z Pepsiho Já- máš tady, já ne- takže To je ještě zále. úplně v klidu bych nebyl. A víte, doufám, že neřídíš. Máš řidiče? Tady přijde. No jenom aby. Tady přijede Zdeni 12metrová limuzína. Rozumíš? Jo. Kouřové skla. 11 metrů se odpojí. Vepředu 20letá whisky, Koberec prostě. vzadu 20letá... Ano, rozhodně 3metrový komín. Tady to bude mít krematorium, kdyby náhodou nebyl. Takže vepředu bude bílá, vzadu černá. Ale si pojezdem, pěkně. Kdyby to s tebou šlahlo. Kdyby náhodou, tak ti dám krematorium, vole. Ty vole. Hoští, míjte se Ty vole, Peťo, když přijde zhaní nějaký tenisky, tak na půl. Říkal, místo kule vždycky tenisku, že tam hodí. Ty vole, že Už by tam nejlepší na půl. Tak dí, vole, no. Vacha, Bílé překon. ponožky přece nemůžou smrdět. To ještě dám, vole. To ještě dám, chlap. Nestarš Tak to, to doufám, že to dáš teda. Pak rád bych si zase dával svoji nohu na tvoji a ty si ji potom zvedal a dával si na Víš tvou co, botu. ti řeknu, normálně jsou horší věci, chlapi. Ale nemám ti pomáhat. Ty vole, to je díra, ale to je hovno tam do Ty mi tu skudu. patu tam, vole. Normálně, Počkej, Kam, tady? patu. Však patu tam Ty dávám. vole, to nejde, ale. Tam dávám Máš patu. vole boty, kurva. Počkej, botu na patu. Nejdu. Botu na patu, ale Počkej, botu na taky, botu. kurva. Počkej, nestáši, Víš, že to ti křupu. Ale tam. Počkej, lžíčku dones. Musíš ohnout klapky na nohách, máš vole Já boty. jim tam zholu, to je už ani nevím. Podej mi slanku. Se pilku, ty vole, bota 38, kurva, to není možný. Jdem, pojď, znovu. Počkej. Do očka, pěkně, do očka. Počkej, to musíš rozvázat, ale to tam ne... Rozváž to nedáš, musíš to rozvázat. Tady. Rozváž to, počkej, ty vole. Musíš Ještě rozvázat. patu, pojď. Kurva, ještě je Ne, to je volnější to potom. Ještě je Pojď, volnější. počkej, tak se to vysměrujem teda. No to vám musím radit, Počkej. kurňa, nebo co? Neblázni, počkej, vyťobujem, nebo. Ty máš kotníček doma na pana. Já vím. Počkej, to musím povolit to botu, tak není povolen, tak to nejde. Poslouchejme, ale víš co? Počkej, tady. Už je... Počkej, Nech to na nás. Chceš povolím pomoct? botu. Tak, ty vole, je to tam. Daj si botu na mě a vytáhni tady nohu. Já mám krásnou roztanutou botu, vole. No. Spokojený jak... Ale potom může povolit obovat, protože to potom rozbíjíš tu botu, jako. Je ti třeba boty Víš před... co, tak co bych kurá nesměl souseda, vole, do Mínce, vole. Tohle neznám, to je mi jedno Tak celkem. to buď rád. No, kradl boty nebo co? Ne, Kaničky to- vybodával. vole, ale teď asi ví. Jo, ale tak to já jsem měl za souseda Beďu na plavu, ty vole, no to bylo. Taky kradl boty? To bylo, no to nejenom, že kradl, ale my jsme byli v sauně a ten Ale parkan, to je dobré, to bylo Maro. Drží dobře, že ve špičce. Úplně... když jsme byli v sauně, hoši, to bylo, Beďa odcházela, nazdar kluci, ahoj, nazdar. Tvoje boty na nohách. Všichni jsme byli před, ty vole, to by Není neopozdě. prase, ne? Jediná 12 noha v Benešově, vole, tady. Jo? Přísahám, ne? Tak musel si vzít 4 boty, no, ne Ne, 2, on ne. když, A vole, musí Beďa pěkné boty, nebo? to bylo ještě v dorostu, Ani když nějaký. Beďa hrál hokej, vole, tak bylo normálně brusle na broušení, to bylo 7, 8, 7, 8, 6, 7, 8, 8 Za 5,12. a parníky. Beďa na plava. To už jsem měnil kotouč na broušení. Ano, To se tam nevlezlo. no. Ještě, že jsi měl to Ale škána nebo hlavně šlagra, ten nebo... parchan normálně, prostě, ahoj kluci, nazdar, vynikající, to bylo super, no, pokecali jsme si, vole, i teď vylezeme ven, vole, a všechny boty, které tam byly, tak máme tkaničkama vyšněrované až do posledního očka, vole, a takové